All the happy people are left on this one ride. I won't have to stop the ride, Gramps. If the ride stops, then the zombies come back. And that won't be any fun at all. Pode uma agora, pode ir uma agora. Vamos lá, Pamatuje jak jsem to hrál na Xboxu 360, to jsem se s tím docela trápil, protože jsem nepochopil jako kýt. Že vlastně se nesmí, ten bossům se nesmí člověk moc přiblížovat. On tě rozsektají za chvíli. Šaše. Ty krásky. Tak uběhnu trošku dál. Jde za mnou nebo nejde? Spíšte, že jde. Potřebuji nějakou zbraně už. Nebo aspoň kasu, cokoliv. Parfémem. Parfémem na něj. A kurva, jsem bez života. Obří medvídka, nej. Mrcha. Ha, ha, ha. Jako je to snadá, no, jako vždycky bylo snadá. Musím moc nepřibližovat. Se kasu, nebo něče, aha, to je hrali. Pojď mě to. No, nic tam moc nedělá, já potřebuji ho zabít, tedy už to je času, dokonu. A čašku. Kde je ten Magor? Bože, tady jsou samé obchody vlastně s kravinami.
úplné kraviny. Ty krásko, tak tohle jsem nečekal. Kde se tady objevil? A? On se unavil. On se těma balónama unavil. Pušaste! Kráska, co tady je? Sportovní náčiní, auto, kasy, sohavý, padnovera. To hodím na tu makovicu. Že ten balanej za mnou snad balanky. Jde mi něco pořádného, čím ho mám napít. Kasu tu není ani kasa, balany se tu mhutají. Jo, už se s tím zmátil jsem sebe. A je po něm. A máš to, Magore. Já je mrtvej. No, asi tady s dovolením.